A vidíte, starý, úplně starý, prostě už tady na to na vás úplně teď se modlím, aby to nespadlo. Takže pište, kam mám padat teď. Není tam ani tiltit, je to season 1 mapa, jo lidi, pacha na to. Zkoušel jsem další verze, zkoušel jsem třeba season 3, jsem za tím je pořádal spustit. Ale budu postupně zkoušet všechny, protože jsem zahlínul, že tam mají třeba i eventy, ale upozorňuji, že to není online, je to offline, takže tam běháte jenom sami. Takže vlastně to je prakticky jenom pro tady lidi, kteří to hráli. A můžeš tam jít podívat. No ty vole. No. Takhle vidíte, že byly v záru ještě ty starý, ty... Ty starý hory úplně. Ty vlasy. No nebyly? A jo? Totiž no skin. Co to je? No jo, no. Podívejme na toto. Mega starý odletelní místo. To vzpomínám, protože určitě každý připravený betobasy, jako můj obdiv je v tom, že to všechno rozjedou. No, máme to tady. Takže máme tu nejbližší místo. Loot Lake nebo Salty, ale můžeme dát víc her. Ne, já si myslím, že by mě nikdo nežaloval, ale jako je možný, protože to je fakt jako... Ale ten, kdo by to udělal, by byl svině. Samozřejmě v season 1 nefungovalo to, že můžete dát redeploy, nebo... Jo, ale tady to asi nefunguje. Co to bylo? Aha. Prakticky jako nemůžete tady dělat nic, ani stavět, nemůžete... Střílet? Snad můžete. Double pump nefunguje samozřejmě, ale jakože... Prostě je to takový na pokochání, no. Ani česky nejde otevírat? Ne. A úplně ty starý zvuky, víte co? Oh shit. Mapa to taky samozřejmě funguje, ale vy pak vidíte jako modrý kruh, který do kterého jde zóna, takže my budeme muset jít taky do zóny. Takže se jdeme rychle podívat do Salty. Jo, no, ta nostalgie je úplně... Já říkám, včera jak jsem to zapnul a viděl jsem, že to funguje. Jenom je měl husinu. Úplně... Škoda, že nejde stavět, no, to je fakt škoda, ale doufám třeba, že půjde. Ale jako, prostě možnost se podívat v roce 2020 na starou verzi, 3 roky starou verzi prakticky, jak nezaplacení. To je úplně boží. Jo, vidíte, tady už máte ten, tak teď už zase ne. Jako problikává, že ten kruh jsme teď v kruhu. Prakticky tady není ani paradise ještě. Že tady to třeba vypadá úplně jinak, víš co? No ty vole, to si nepamatuju. Ty vole, to vypadá úplně. Save the World není dlouho, je stejně 3 roky a vyšlo přesně v roce 2017 v létě. A moc se neprodávalo, proto vydali Battle Royale a tento teprve startoval. No jako, je to real, jako, já nevím, jak vám to někdo ukázal. Třeba... Prostě... Počkej, funguje ten míč. Oh, yes! Vidíte, že jde zóna už za 2 minuty, takže...
5 V-Bucks alertu. Jo, jo, pracuji v Epic Games, víš? Tak mi to dost poskytli. No prostě máte věznici, jsem to taky docela často lítal. Lítal jsem tady do té části. Aha, ono jde pingovat vlastně ty ještě. No tam jak ukazuju, do té části jsem lítal a... Ještě i do mojisty jsem často lítal, zase jsem lítal tamhle. To tady jsem nebyl ani ty... Studia? Se kouknit, co na sobě má. jo, přesně. Ale to je úplně fakt jako, tady ještě nebyly ani ty studia, prostě to bylo čistý, úplně clean. No tak. No. Úplně ta stará zóna, vidíte? Zvuky. To by bylo... Jo, tak my musíme do zóny, sakra. Tyva, tady to, tyhle místo, tyva, to jsem vůbec už nepamatuju, že tady bylo, ty. Tak ty kálka ještě. Víš co, tohle je tady. Máme ten kamion, to je hustý. Tam u něho jsem tak přiknul při streamu, že jsem zadělal úplně ten zafouknu kameru, takže v jednu chvíli tam je prostě mluvím a jenom přík a ta kamera úplně zamlžená. Ha. Není podpříkaná, ale zamržená. Já jsem se taky často lítal, protože to byla ještě doba, kdy prostě nikdo netryhardil. Prostě si mohl jít sem, kdo se stejně naloutil, pak si šel někam do zóny. Jo, ty on to úplně. Jak se od tebe nic nezměnilo, jakože jsi furt stejný to? Stejný? Nebo stejně vysoký, nebo stejně? Jsem v zóně. Oh, i dropy tu padají, vidíte? Slyšíte teda? Nevidíte? Jo, máš stejně bindy. No já jsem se nastavoval až nějak v season 5. Jsem se naučil bindovat. Tvete měsíc třeba? Byl víc reálný, než mi teď mi přijde. Kde jsou ty dropy, nevidíte? Myslíte, že dám win?
To ale místo tady zůstalo furt celou dobu. Ale dropy. To nevidím. Ale nikde to úplně. Třeba vyhrám. Tam je někdo jde. A přesně jsem hrál stylem takovýmhle. Tak. A takhle jsem třeba čekal celou hodinu, než někdo přišel. Jako myslím si, že je prostě porovnání teď Fortnite a tady to Fortnite, který byl, za mě vyhrává určitě tahle verze, protože prostě na té mapě jsme hráli kolik, 2,5 roku a prostě byla tu s náma od začátku. A prostě ten hráč si k tomu udělal nějaký vztah k té mapě, protože tam přišly pak ty změny, jako tilty, všechny možný. Různě se něco měnilo. No a tím, že vlastně zničili tuhle mapu, nedali ji třeba jako druhou, jako má třeba, jako máte třeba v PUBG, jako druhou mapu, tak si myslím, že tím hodně lidí jakože odešlo a... Nebo ne jako odešlo, ale prostě je to takový... Nevím, no. Já bych to třeba už jako... Mě třeba teď ten Fortnite přestal bavit úplně ten čtvrtá sezona. Třeba už to jeden zase nezapnu. No, takže jak říkám. Prostě jsou lidi, kteří přijdou, kteří hrajou s Fortnite třeba od chapter 2. Takže se mi líbí ta nová mapa. Protože tuhle mapu vlastně prakticky neznají. Nebo vůbec ji neznají. Možná ji nikde viděli, ale jen tak. Prostě jednoduše bych řekl, že prostě ty, co hráli od začátku, tak se jim to nelíbí, ta nová mapa. Nebo jako některým, jo. A ty, co to hráli od nový sezóny, jakože od nový chapter, tak si jim tak by řekli, co to za prehistorickou mapu. Protože prakticky to je prehistorická mapa. Třeba ty auta jsou taky nejlepší úplně. Uděláme třeba tohle. Hodíme tam. Úplně víš co, to starý. A což mě jakože docela překvapilo. Tamhle drop. Což mě jako překvapilo, že v tom komiksu bylo zmíněno, že ta aktuální mapa, co je teď, je close to zero. A tady ta mapa byla zero point, takže prakticky ta nová mapa je blízko téhle mapy někde. Takže uvidíme. No a samozřejmě dropy jak někdo otevírat. Prostě to je jakože jenom na ukázku, no. A tam je týpek. Týpek. A přesně takhle. Já když jsem hrál s Teaser 1, tak vám teď předvedu, jak jsem střílel. Takhle jsem přesně střílel. A teď střílím. Embol. A motýle ty. Ale jako vidíte, že to bylo úplně jiný. To zaměřování bylo takový. Přijde, že to bylo čistší a přehlednější. Že teď to tam je podle mě moc. Na tý obrazovce. Já dal win, nebo takhle, já nedal win, můj brácha dal win. A udělal mi battle pass. Byla ta doba, že jsem si začal myslet, že tam jsou vývojáři Epiku a kontrolují nás se skiny rytířů a vším možným. Kde je ten šmejt, nebo určitě tady v křoví. Tak tamhle v tom křoví. Pojď ty šmejde, neschovávej se. Čo vám ukážu, jak vypadala zóna vevnitř, zvenku.
Vidíte, takhle to vypadalo.